Bezpečí neznamená napomínání turistů kouřících před hospodou skupinou najatých černých šerifů. Bezpečí neznamená projížďky městské policie v autě ucpanými ulicemi. Pokud budu zvolena do zastupitelstva městské části, budu tvrdě prosazovat, aby byly navýšeny stavy nejen městských strážníků chodících v ulicích, ale i státní policie. Chci, aby strážníci pomáhali dětem na exponovaných přechodech, když jdou děti do školy a ze školy, aby pomáhali turistům se zorientovat, sledovali kapsáře a svojí trvalou přítomností v místě pomáhali snižovat drobnou kriminalitu. Volte mě, Kateřinu Hamr, číslo 10 na kandidátce TOP 09. Dejte křížek mému jménu navíc, bez ohledu na to, jakou budete volit stranu. Podpořte mě ve volbách, jsem váš hlas.